odběratelů. A dneska jsem tady s Fandou a s Cubounem. Čau. A budeme prozkoumávat starý dům. A tak máte se na co těšit a zatím čau. My jsme byli s Fandou na závodech. Fanta vyhrál a já byl druhý. A to tím speciál za 5 odběratelů. Ahoj. Oh, bacha. No to je popa. Ano, já to mám úplně někam. A tady byla, to je nějaký komín tam vedení hlavy. No, nebo stejný hádku. Amo, to je very hardcore, já se trochu bojím, co je sluníčko, hovado, ale... Já budu vrchem. Vy jste remenky. Babát! To je sípka. O, to je nějaká sípka, ale hoši. Tady je nějaká sípka úplně. A nějaká pistol! Hoši, tady je normálně dřevěná pistol. No! O kurva. Jdeme střílet! Takhle, jako píc. Já to tam zkusím, jestli to uvidíte. Ale já to mega hardcore. Hoši? Ne. Co mi modem dovnitř. Ještě na to. Kašle na to. Půjdem druhou stranu. To je hodně mega. Kdyby vyběhlo nějaký prase. Hoši? Jasně no, vyběhne prase. Co to je, a je včelí úly? Ano, já jsem tady byl a ten byl s tou úlym. A Cubone taky? Jo. My jsme sem chodili, my jsme hledali tady zrovna drona. Jsme tady hledali drona, když spadl. Jasně, no. Tak Cubone a já jsme si pořídili drona, mě nechce zvítnout a Cubone... Já jsem ho včera utopil. do bazénu, takže tam pak Já jsem ho včera utopil, no. Takže já bych šel si tam trošku kouknout, tady jsou nějaký kolečka, kolány, úplně mega. Má to docela slušně porovnaný. Tady starat. Na skládku rovnou. Je taky skládka. Pozběr nějakou by za to ještě dostal peněze. Tady je nějaká teda kůlna, je to tady... To tady je Co za traktor? Je to tady celkem... Tam jsou brány. Celkově jako jiný. Upravený to je. Tady má flašky nějaký od nějakého starověkého domu, vole, ještě to je, vole, olej! Ještě to je bez tak nějaký... Plaštičky. Stolní olej, pojďte sem. Jo, kámo, stolní olej. To je 100 let starý. Ano, stolní olej, vole, normálně na pána tady. Takže ještě, já vůbec nevím. Tady je normální kolo, Jdem se projet na kole. Takový oranžový. Skládačka Pionýr Ever. Nejlepší značka. Já bych to klidně prošel tady. Kdyby to tady někdo vypálil, to tady vypadá. Krásné. Tam jsou dole ty stely. Tady mají ještě pokračky. Tady na mě tady je nějaká láska. Tam
Máme traktor. A jo, tamhle je traktor domácí na svým. Doma. Takový kon. Co? Takový koník. A jo, ten houpající koník, takže Koník. jako Wow. můžete si sem někdy zajít. Koudelka. To je Naproti koudelce 49. A Oší, tady to je. Tady někdo ale trénuje. Vidíte? tady někdo trénuje parkour. Pár takový překážky tady. Taková žárovka, hoši, tam je ale to. Tady řeknu ti, se můžeš jít skákat. Tady je blbec. Normálně. Tady normálně žárovka. Tak hoší. Žárovka ever. Ty kámo, tady je flaška. Nějaká starobylá, vole, ještě 100 let. Od pirátů. Za opicema. Jo, no. No to je traktor. Tak tyhle dva blbouny vám dám do popisku videa. No, ale Nevíme, jestli chceme líst tam já vás taky. To ne. Já bych se tam... Já vám dám taky tady ty Já vám taky dám kokose. tady ty dva. Jednoho a druhého. Ano. Panda se tam Odváží. opovážil jít, sám neví, co tam je. Vykoukte tam na ně nějaký Musíme- nosorožec. Musíme se na to podívat nějaký uniform. Oši, Kámo, tady budeš... a kde je nějaký Kámo, tady ještě koník? kůže. To je normálně na pána hozená kůže. Trošku se bojím. Omlouvám se Je za- tady docela pavučiny. Černé záběry, hele. Jako, že jsme tady... Hashtag koník. Kámo, dám vám No. tady reklamu na rychlacký cestí. Koník. Kámo, lajkujte tady pro koníka. Ano. Lajkujte koníka. Like pro volant. Nějakýho domácího. Pana traktora. Kámo, tady je ještě nějaká voda z 12. století. Hoši, a další. Like. Další pistole. Kámo, tady To- byla nějaký... Counter Strike Global. Světová, hoši. Counter Strike Global Offensive. Jo, hele, hoši, jako na pána. Like pro volant. A já to Tady toho natáčím traktoru? na Ne, tu no. selfie tyč, který má být Lidlu. Kolik ta Která je Lidlu? z Lidlu, hele. a z ní mám udělat ten unboxing, takže ten slíbený, za to, že jste dali like do ty informace úplně do prvního videa, tak z toho ty tyčky udělám ten unboxing. Domácí vyrobený traktor. Hej, já A bych tady se to není, a tady to není, Jsou si já taky odebírám. Jako já bych asi do tohohle už nešel. já jsem posranej. Se na to kašlem už. Ale já bych tam třeba vlez do toho baráku. Já ne. Ty piču, tam nějaký flašky. Co myslíte, Tam je normálně mikrovlnka, hoši. máme tam jít? Já tam nejdu. Já jsem A posranej. tyhle dvě jsou normálně. Ještě. Počkej, tady nějaká úplně... Kámo, tady je úplně vole, metlička nějaká vole, na brambory. Mučení. Mučení. Mučící nástroj. Tak obešel a za chvíli se nás ozvem, až to obejdem. Nástroj. Teďka to trošku střihnu a potom se vám ozvu. A hoši, půjdeme se na podívat Jsme na tady? ty včely. Ne, nepůjdeme se chtěli. Ne, tam nic nebude stejně. V tom si nápad a... Tam nějaký technické služby. Tu tady obejdem. Nějaký trubičky. Vždycky trubičky. A zatím co? A zase jsme tady, kde jsme přišli. Až budeme přelízat plot, tak se nám zase ozvu, takže Půjdeme vrchem. Čau, jdem Ahoj. přelezat plot a čau. tady brodíme, jo, to Brození. Tom převzal moji pozici. To je to vejš. A jdem tady na Slá trochu bugy, omlouvám se. Tady strom. Komín. Jo, to bude v pohodě. Z té studny, nějaká starověká studna. Tady nějaká žumpa. Čau žumpa, svý do toho nechtěl spadnout. Žumpa. No. Pařez.
Hej, Fando. Panda, nebo Tomeš, tady urval další To je jeho špucly. krásný. Tady jako, to je jeho umění. Urvávat, Jo, urvávat. Tamhle další